Originální, nápadité, jedinečné. To je Deck Metal. Dodejte interiéru i exteriéru vašeho domu svěží nádech. Designové fasádní a střešní systémy Deck Metal pomáhají stavbám k architektonickým oceněním u nás i v zahraničí. Fasádu vám vyrobíme na míru, včetně perforací. Během celého průběhu realizace vám nabízíme komplexní servis založený na pružných dodacích podmínkách a technické podpoře. Více na deckmetal.cz.